Nazdar, já jsem Honza a vítám vás u dalšího bubenického videa, ve kterém vám ukážu úplně nový bicí do kapsy, což, jak vidíte, nejsou tyhle. Abych vám mohl představit bicí do kapsy, musím je napřed vytáhnout z kapsy, takže dovolte, abych vám ukázal Aeroband Pocket Drum 2+. Dvě paličky, dva pedály, adaptér a tady pod těma pedálama jsou ještě nabíjecí kabely, který momentálně nepotřebujeme. Vevnitř nejsou žádné tužkové baterky, jsou tam integrované baterie, dobíjí se to přes USB-C a dobrý je, že ty bicí, ty kapesní bubny, vydrží hrát 15 hodin, což je popravdě asi tak 15krát víc, než kolik dokážu já. A když je nabijete, tak můžete hrát dalších 15 hodin. Pak je nabijete a hrajete dalších 15 hodin a tak dál. Ta první věc, která vás 100% napadá, když vidíte tady tyhle kapesní bubny, je, jestli to za to stojí. A já jako bubeník říkám, stojí. Protože když v rychlosti srovnám tyhle kapesní bicí s těma opravdovými, tak opravdový bicí jsou asi tak 10krát dražší, nemůžu je stišit tak, abych nerušil sousedy, mega těžko se přemísťují a taky je nemůžu lehce pomocí jednoho kabelu připojit k počítači nebo přes Bluetooth k telefonu. Oproti tomu Pocket Drum přivezu lehce, hlasitost si nastavím jak chci, k tomu, abych si mohl zahrát, mi stačí pár centáků místa na každou stranu a i když celý tohle zařízení můžu připojit do počítače přes USBčko a můžu to potom používat jako jakýkoliv jiný dobrý MIDI zařízení, anebo se přes Bluetooth můžu připojit k aplikaci na telefonu, tak ještě víc se mi líbí, že se k něčemu připojovat nemusím, protože tenhle malý adaptér má v sobě všechno. Audio vstup, audio výstup, přepínač hlasitosti, ukazatel baterie a napájecí port a především přepínač bicích souprav. Těch se v tomhle malým černým mozku skrývá hned 8. Takže já sebou většinou vozím jenom tyhle dvě paličky, dva pedály, adaptér a svůj malý reprák a tím pádem si můžu dělat koncerty, kde chci. Když jsem cca 2 roky zpátky testoval předchozí verzi tady těchto kapesních bubnů, tak jediné, co mě trochu trápilo, byla latence. Latence je zpoždění. Když se ale podíváte na to předchozí video, tak uvidíte, že už ani tenkrát to nebylo nic hroznýho. Přesto ale Aeroband zamakal a u téhle nové verze už je zpoždění zvuku od úderu téměř neznatelný a tím pádem pro mě se z toho čím dál víc stává opravdový nástroj. Když si chci zahrát, celý to funguje úplně jednoduše. Stačí zapnout adaptér, zapnout paličky a zapnout pedály. To se dělá takhle. A potom, protože se chci slyšet, tak buď použiju sluchátka, anebo použiju tady ten svůj připravený reprák. A poslední věc, ta je úplně jednoduchá, to je kalibrace. A je to, můžu hrát. Jestli víte, jak vypadá většina bicích souprav, tak víte, že za bicíma se sedí s roztaženýma nohama. To je proto, že mezi nohama máte virbl. A aby tyhle paličky věděly, kde ten imaginární virbl je, tak musíte ten virbl jakoby obejmout, cvaknete a tím pádem máte skalibrováno a můžete rovnou hrát. Budu k vám naprosto upřímnej, kalibrování těchto paliček je to jediné, co mě na těch kapesních bubnech štve, protože to musíte dělat po každé písničce nebo každou druhou chvíli. Sám si popravdě nedokážu představit, jak bych to vymyslel nebo udělal líp a vsadím se, že inženýři z Aerobandu udělali všechno pro to, aby ten proces byl co nejrychlejší a nejjednodušší a myslím, že se jim to i povedlo. Ale stejně, když hrajete, tak postupně, jak s těma paličkama máváte, tak prostě přestanou vnímat, kde v prostoru se nachází, takže potřebují znovu cvaknout. Takhle rychlý to je a potom můžete hrát zase znovu. Tyjo, ale stejně vlastně nakonec musím říct, že ten proces je vymyšlený dobře. I tak ale počítejte, že si chvilku budete zvykat na to, kde máte každý buben a činel. Jestli jste zvyklí na běžný bicí, tak rychle zjistíte, že tyhle paličky jsou trochu kratší a taky nejsou dřevěný jako obyčejné paličky u obyčejných bicí. Ničemu to ale nevadí, ty paličky jsou bezvadně vyvážené, jsou trochu pogumované, takže se moc příjemně drží a bezvadně se s nima máchá do vzduchu a taky při každém úderu jemně zabrní, takže máte nějakou zpětnou vazbu.
No a co se pedálu týče, ty jsou taky příjemný. Samozřejmě to není jako u standardních bicích, jsou to takový plastáky, ale z tvrdého plastu a tady ty vršky jsou takový pogumovaný, tak mám pocit, že by to nějakou dobu mohlo vydržet. A to, jak fungují pod nohama, je úplně bezproblémový. Pojďte si ještě takhle nakonec poslechnout některý z těch 8 souprav, které jsou tady schované. Tu standardní jste už slyšeli, to zní takhle. No a další je tam třeba tahle. Pak je tam ještě schovaná tahle. Ještě přemýšlím, pro koho tyhle kapesní bubny vlastně jsou. Přemýšlím, jestli pro děti a říkám si, že určitě jo, na hraní to pro ně bude úplně skvělý. Přemýšlím, jestli pro muzikanty a myslím si, že rozhodně jo, že nejenom bubeníci, ale každý muzikant si s tím rád zahraje a vím to z vlastní praxe, každý, komu jsem to dal, z toho byl šťastný. Stejně tak si myslím, že standardní strejda v každé rodině, který už má všechno, tak když mu tohle dáte jako dárek, tak se z toho zblázní a uvidíte, že tím zabije hromadu času. Prostě mám pocit, že tohle je taková ta věc, která udělá radost každému, že to je vlastně super. Jestli, pozor, jestli se ale chcete naučit hrát na opravdový bubny, tak radši investujte ty hromady desítek tisíc a kupte si opravdový bubny, protože tak se naučíte líp. Ale pokud si chcete jen tak jako hrát, blbnout, anebo pokud už hrajete a chcete jen tak jako trénovat, tak v tom případě tohle je ta ideální volba a já to můžu všema deseti doporučit. Takže tak. Tak díky moc, že jste se koukali a uvidíme se zase příště. Hele, tam začíná bouřka. Ty kráso.